drugiej odsłonie projektu Oko próbujemy nawiązać dialog pomiędzy malarstwem Renaty Bonczar, grafiką Wratysława Warmurzy oraz fotografią Marka Maluszka. Te trzy formy sztuki doskonale się wpisują w to, co chcemy pokazać w projekcie Oko. Wszak on nie ma być tylko zderzeniem fotografii, ale ma pokazywać znacznie szersze spektrum działań artystycznych. Oprócz prac graficznych będziemy mogli posłuchać na wernisażu recitalu gitarowego Jerzego Mecy oraz występu tria w składzie Paweł Zając – klarnet, Piotr Zając – akordeon oraz Janusz Stanisz – akordeon. Moje malarstwo jest inspirowane przede wszystkim różnymi miejscami na ziemi. Miejscami, w których ja byłam, które widziałam. Ale nie są to tak do końca odwzorowane miejsca i sytuacje. Raczej one są przetransponowane tym, co ja przeżyłam i co odczuwałam w danej chwili. Co je ta temata, którymi się zabijam, tak jedno z wielkich, hlavních temat jsem já. Je to poněkud groteskní, ale žel Bohu, já jsem nejlevnější model, já si mohu dovolit v jakékoliv situaci se nafotografovat a pak i vystavit. Soubor Tiché město Opava je už starší soubor, vzniknul vlastně někdy v době, kdy probíhal projekt Opava na Slezské univerzitě. To bylo bezesporu inspirace k jeho vzniku. A tak jsem se vrátil už trošičku dřív k souboru Tiché město Opava a vlastně musím říct, že tak, jak člověk třeba ke starším věcem často ztrácí vztah a má dojem, že jsou přežité, tak mám pocit, že projekt Opava mě ještě stále trošičku baví. Takže jsem rád, že se znovu ukázal a že se ukázal právě v Opavě. Umělecká výměna mezi příhraničím, která po jedné straně všechno otázka několika desítek kilometrů, by měla fungovat dávno, protože jde nejen o konfrontaci uměleckou, že umělci vyjadřují své názory, mají možnost poznat, kdo co dělá, ale také je to záležitost pro návštěvníky této galerie, kteří sem přijdou a vidí zde reprezentanty grafiky, malby, fotografie, takže se vytváří vlastně nový kontext. Počítáme, že samozřejmě i tyto výstavy budou dále pokračovat a polští přátelé k nám budou dále chodit na výstavy a budeme rozvíjet tuto spolupráci co nejširší.